Jmenuji se Marek Lahoda a mám rád své město. Narodil jsem se tady. Tady jsem vyrostl, tady vystudoval a odtud jsem odjel poznávat svět. V Dánsku jsem zjistil, že auta a kola si nemusí překážet. A díky Japonsku zase vím, že pokrok a tradice se nevylučují. Vždycky jsem se ale vrátil domů, protože mám rád Brno. Nejdřív jsem se snažil svému městu pomoct jako aktivní občan. Posléze jako zastupitel a člen komisí. Tak se mi v Brně podařilo ovlivnit několik významných dopravních projektů. A některé už jsme s kolegy dotáhli až k realizaci. Nechci moc. Chci, abyste měli kde důstojně bydlet. Neplýtvali čas kolonách a nemuseli běhat na úřad s každým papírem. Korupčním chobotnicím ustřihnu chapadla. Do Brna dostanu víc zeleně. A tu, kterou už tady máme, pro vás budu chránit. Nejsem naivní, sám nic nezmůžu. Proto jsem dal dohromady tým, který má odvahu dělat, co je správné. Jmenuji se Marek Lahoda a kandiduji na primátora města Brna.